Čau lidi a vítejte u nového videjka ze hry Brawl Stars a dneska je konečně Brolovin v Brawl Stars, takže pokud se vám toto videjko bude líbit, nezapomeňte zanechat like, odběr a zdejí, protože to mě hodně pomůže v mé tvorbě. A teď už jdeme na videjko, takže já, co jsem za tu dobu hrál Roblox, tak mezi tím v bravku přidali Brolovin a mně se strašně to pozadí líbí, takový 3D, takový fakt krásný. A napište mi dolů do komentářů, jak se vám toto pořádí líbí, protože mě na 100% výborně. I na Vánoce si myslím, že bude fakt nějaký speciální pozadí. A to si myslím, že Supercell změní úplně lobíčko, jakože bude to úplně jiný to pozadí, než bylo třeba tento rok. Nebo předtím ten rok, no chápete. Takže proklikáme si tady eventy, já jsem nějakou tu dobu nebyl v bravku. Wipeout, nice, ale dneska nejenže budeme si povídat o Brolovinu, takže si i můžeme zahrát tuto Beat'em All Challenge. Je to na Bounty, Knockout, Wipeout, Bounty, Knockout, Wipeout a dostanete profilovku, ale u mě prostě já to nedám. Ale to nevadí, že jo? Prostě nehrajeme to pro win, ale hrajeme to pro zábavu. Okay, co máme v shopu? Vím, že přidali toho Tricortrict Leona, no. Říká, že ho nemůžu otevřít. Ale kdyby byl za peníze, tak bych si ho koupil. Je tam teda skin, player icon, nový pin a i Leon za jenom 400 gemů, což je hodně výhodný, podle mě. A ok, máme tu teda token doublery. Jo, takže fakt to pozadí je pěkný. I ten měsíc tam. To pozadí mě připomíná jeden banner od Showdownu. Rozhodně napište dolů, jaký. Protože nějaký mě to připomíná. Počkat, není tam. To neuvidíme, no, škoda. A dejte do komentu hashtag Brolovin a dostanete srdíčko, kdo to napíše první, dostane připnutý komentář. A teda jdeme jako první bounty za Brolboxy, myslím, jo? Takže tam si můžeme dát třeba na bounty, no. Zkusíme Byrona, toho si můžeme dát. Protože ten může být dobrý na bountynu. Takže uvidíme. Nice. Healuju spajkyče. Ale líp by mě bavil knockout. To řeknu rovnou. Ale nevadí, no. OK. Třeba se vyhýlovat. O, nevifina. Poslední dobou mě fakt štve ta vifina. Shit, zabili mě. Spajkyč nemůže zemřít. Mně se laguje strašně Wi-Fina, no nevím, jak to půjde s tou lagovací Wi-Finou. Už jsem vyplácal všechny gadžety, no skvělý. Jako kámo. OK, Surge, ne. To vypadá špatně, to vypadá hodně špatně. To vypadá strašně špatně, to vyhrajou. To strašně vyhrajou, ještě se nám tady budou vysmívat. To vyhrajou jedna báseň. To vyhrajou. Škoda, no. Jako škoda. GG, to vyhrajou. Škoda. Ale nevadí, no. Počkat. Proč je vedle toho Defeat taková hvězdička? To nebylo. To je divný.
Jsem se zapomněl o změně Bravlera, no nevadí, ještě zkusíme s Byronem, ale ta hvězdička tam nebyla. To teda... Že by nový update, takový menší. Nebo nějaký glitch. Ok, zabil jsem toho Byrona, no ale zabil mě. Ok, vyhýluju toho Bula. Tak. Zabiju toho Dynamajka. Nice. O ne, já jsem dead. Jsem dead. Škoda. Nám pěkně vykýlijou tady této challenge. Já nevím, co se děje, ale já prostě, jak jsem hrál furt ten Roblox, tak já nejsem vůbec zvyklý na to bravko. Co se děje? Nice, ale... jsem dead. Ale prostě, já nejsem vůbec zvyklý na bravku. Já bych bravku hrát častěji. To nás pěkně vykilijou, to je prohra. To je strašná prohra. To je... neskutečná prohra. Wow. My jsme nedali ještě ani jeden win. No tak tohle, tak to byl jenom glitch, to je jenom logo. Tak guys, my jsme nedali ani jednu výhru. Já říkám, že jsou na ty challenge nubák. Takže jako... jo. Třeba tu challenge dáme v příštím videjku. Protože ještě bude část 2 a uvidíme, jestli aspoň dáme tu výhru jednu nebo... Jo. Určitě čekejte video z druhého účtu a i nostalgický díl. Jo. Já se na vás budu těšit u dalšího videjka. Zatím se mějte a čau čau.